Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já děkuji pořadatelům za pozvání, i když si nejsem příliš jistý, že jsem tady správně. Já nejsem odborník na paliativní péči a nepracuji v hospicu, ale byl jsem požádán, abych se tady podělil o zkušenosti s nevylečitelně nemocnými dětmi, co by zkušenosti tedy pediatra z okresu na konci České republiky. Definici tady určitě už říkali jiní. Když jsem dostal toto téma, tak jsem se snažil získat nějaká data, takže našel jsem článek roku 2012 pediatrické praxe, který uvádí, že zhruba asi 2000 dětí v České republice ročně potřebuje paliativní péči a zhruba 10 z nich, to znamená 200, že umírá. Pak jsem se snažil zjistit, kde u nás v České republice umírají děti. ÚZIS k tomu poskytuje určitá data, ale ta data už pak nejdou příliš dál klíčovat. Nicméně, je zde vidět, to jsou chlapci věkové kategorie, dívky věkové kategorie, takže v roce 2011 takovýhle byl celkový počet úmrtí v těch věkových celkových kategoriích a je tady jasné, že nejvíc dětí umírá v nemocnicích, pak jsou tady úmrtí na jiných místech a doma umírá těch dětí relativně málo. Tady jsou čísla, kolik to dělá doma. V roce 2012 ta samá čísla, snad pozitivní, že těch celkových počtů úmrtí bylo míň, ale ta čísla jsou velmi srovnatelná, zase doma umírá dětí nejméně a nejstarší datum, které lze tedy z dat ÚZISu, kterému posíláme neuvěřitelný spousty čísel leta, ale když pak potřebujeme něco najít, tak to většinou moc nejde, tak nejstarší rok, který jsem chtěl zkusit pro srovnání, jak to bylo v roce, je rok 2007. Starší data už prostě k tomuhletomu běžný člověk prostě získat nedokáže. Ta data jistě existují. Tady těch úmrtí bylo nejvíc, ale procentuálně se to stále pohybuje, to úmrtí doma někde mezi 10–20%. A samozřejmě my z toho absolutně netušíme, kolik dětí je skutečně dětí, které vyžadují paliativní péči a kolik jsou to prostě jiné případy. To z toho zjistit nejde. Takže ten trend, ale co z toho je patrné, že ten trend se za těch 5 let prakticky nijak nemění. Umírá doma v České republice setrvale někde mezi 15 až 18% dětí. Teď otázka té paliativní péče, co takové dítě potřebuje. To tady zaznělo, já jsem vybral jen takové ty nejzákladnější momenty, které se většinou řeší, jak to pro to dítě zajistit a jestli to teda je schůdné v domácí péči. Některé ty věci mohou na řadu rodičů a možná i teda lékařů působit jako nerealizovatelné v domácím prostředí. A takže otázka zní teda, jestli je možno poskytovat dětem, aspoň většině z nich, tu paliativní péči doma. Tak, teď 3 takové příběhy, nejdřív z toho medicínského pohledu. Tenhle ten příběh začíná už od začátku poměrně špatně. Chlapeček již ve 2 měsících je zjevné, že s ním není něco v pořádku. Svalová slabost se zhoršuje, genetika potvrzuje tady už dnes opakovaně zmíněnou velice tedy nepříznivou diagnózu a dospívá teda tak, jak většina dětí s tímto onemocněním dospívá do nějakého zásadního selhávání respiračního, je nutná ventilace. Tady se naštěstí ještě podařil zextubovat a dál už v podstatě je odkázán na veškeré vstupy a přesto zůstává tedy doma přes těžké stavy apnoí, ale za tedy pomoci generátoru kyslíku domácí péči ho ta rodina v podstatě až do konce udržuje doma a umírá ve 14 měsících na diagnózu spinální svalové atrofie. Druhý příběh začínal za začátku optimističtěji, to je chlapec, který se vyvíjel normálně do 4,5 roku, ale následně se tam velmi rychle objevily problémy centrálního původu, kde se zjistilo docela nepěkný nález, tedy tumorózní nádorový nález na centrální nervové soustavy. Byl operován, prošel jednou kůrou chemoterapie, druhou chemoterapie. Tady to vypadalo relativně optimisticky. To byla asi období, tedy řekněme, zhruba roku, kdy ta rodina žila v naději, že by to mohlo dobře dopadnout.
Bohužel to dobře nedopadlo. Po 2 měsících takového určitého optimismu se tady objevily metastázy a chlapeček prostě už pak byl tedy v podstatě prohlášen za neléčitelného s řadou komplikací, tam to onemocnění progredovalo až do konce. Umřel tedy 1,5 roku od začátku onemocnění, posledního zhruba půl roku, nebo 4 měsíce tedy s řadou problémů. Vyžadoval léky na křeče, léky na bolest, kortikoidy proti otoku a tak dál. Byl sondován, ale a umírá teda s diagnózou vysoce maligního embryonálního nádoru, ale opět umírá doma. No, tenhle případ je nejstarší a nejdelší. To byl kluk, který do 3 let v podstatě vypadal zdravě, ale pak se objevily problémy s chůzí, byla poměrně typický průběh tedy, taky už nezmiňovaného onemocnění Duchennovy myopatie. V 8 letech přestal chodit, v 10 letech přestal sám dostatečně dýchat, takže postupně skončil teda na tracheostomii a nakonec i na řízené plicní ventilaci. A s generátorem kyslíku doma a s podpůrnou řízenou ventilací v podstatě fungoval až do konce, zemřel v 15,5 letech, čili zhruba 2,5 roku, to byla vlastně délka 2,5 roku, kdy vyžadoval teda tu podpůrnou plicní ventilaci doma. A jenom jsem tady pro zajímavost uvedl ty jeho pobyty v nemocnici, které, když byste to spočetli, tak je to asi 20 dní v průběhu 2,5 let, čili relativně velmi krátké, takže sice se do nemocnice dostával, ale většinou okamžitě nebo velmi rychle se vracel do domácího prostředí a to jsme mu teda, mluvím o naší nemocnici, jsme mu tam vytvořili maximálně vstřícné prostředí, včetně možnosti toho, že s ním tam byl jeho asistenční pes a samozřejmě kdokoliv další chtěl, ale přesto mu bylo jednoznačně nejlíp doma. Tady vidíte obrázky tohoto Jakuba. Tím, že je to už relativně starý příběh, tak já si teď nejsem jistý, jestli byl úplně první dítě na řízené ventilaci doma, nebo skutečně jeden z prvních. Měl veliký štěstí, že měl tedy velice šikovnou maminku, která se o něj kompletně starala. Na druhou stranu, když se u něj diagnostikovala ta nemoc, tak tatínek vzal nohy na ramena, takže to bylo víceméně všechno na mamince. Ale zvládali spolu prostě prakticky, no, nedá se říct normální, ale ty aktivity, kterým se on věnoval a kterého těšili až do konce, se co nejvíc blížili tedy běžné dětské populaci. Bohužel nic není zadarmo, ani tady tohle prodloužení, když to tak můžeme říct, jeho života zhruba o 2,5 roku díky té domácí ventilační péči samozřejmě přineslo i řadu řekněme, smutných nebo lícových momentů, takže on ke konci toho života skutečně byl ve velice těžkých depresích. To samé se týkalo jeho maminky, protože on ke konci už v podstatě nebyl schopný ani mluvit, takže už hýbal jenom očima a věděl, že ten konec se blíží. No, pomohl tady, dá se říct nezištně, dětský psychiatr, který byl schopný nejméně půl roku k ním vlastně prakticky každý týden nebo někdy i víckrát týdně docházet, což jistě bylo daleko za hranicí jeho profesních povinností a samozřejmě taky to nebylo nic, co by byla ochotná hradit jakákoliv pojišťovna, ale prostě asi to štěstí tady stálo při tomhletom Jakubově, při té jeho mamince. Takže protože jsem tyhle příběhy znal zblízka, tak jsem se rozhodl, nebo dovolil jsem si oslovit ty rodiče s několika otázkami, které by nám trošku objasnili, proč vůbec se rozhodli do tohoto jít a na jaké problémy naráželi, co postrádali, co jim pomáhalo a tak dál. A zásadní otázka zpětně, jestli teda si myslí, že to stálo za to nebo ne. Všech jsem se ptal už s odstupem samozřejmě, kdy ty děti nežily. Tak a tady jsou vlastně výseky odpovědí těch jednotlivých rodičů. Takže u toho Filipa to bylo všechno velice rychlé a možná i proto ta rodina uvádí, že vlastně si to neměla nějak moc čas rozmýšlet. Je pravda, že starat se o malé miminko, byť takhle postižené, je možná jednodušší, než se starat o 80 nebo 90 kilového chlapíka.
Já myslím, že si to, je to snad přečtení, jo, je to přečtení. To jsou slova, která je zbytečné asi, abych já nějak překládal. Jistě, že je důležité, aby ty rodiče, když už do toho půjdou, aby si osvojili nějaké základní návyky o ovládání některých technických pomůcek, ale tohle nebyli nějací extrémní intelektuálové a problémy jim to nedělalo. Tohle je ten příběh toho Matěje. Tady stojí za zmínku to, že tady to celé trvalo déle a samozřejmě to už je starší dítě, čili on v tu dobu nebo nikdo z rodiny nebyl na nějakých dávkách nebo na mateřské, což pak a ta péče o takhle postižené dítě doma 24 hodin denně v podstatě velice náročná psychicky, fyzicky a i ekonomicky. Takže na tomhle příběhu je právě vidět ten doklad toho. Ten tatínek měl velmi korektního zaměstnavatele, umožnili mu pracovat částečně z domova, částečně na půl úvazku, čili nepřišli úplně o peníze, ale přesto to byl velký problém a nevydělávali úplně zanedbatelné částky, přesto to byl velký problém to všechno utáhnout nějak ekonomicky, protože to trvalo delší dobu, to bylo rok a půl. A zmiňuji tady tu nadaci Dobrý anděl, ale, což je samozřejmě úžasná věc, ale ono obecně prostě tyhle lidi jsou rádi za každou korunu, kterou jim kdo dá, takže nemusí to být nutně jenom otázka nadace. Samozřejmě další problém je, jak trpí při takovéhle zaměření na jedno dítě, jak trpí další děti, ale a je obtížné vymýšlet, že jo, nějaké aktivity. To dítě má často obrácený spánkový režim prostě a pořád někoho u sebe potřebuje a je velmi tedy těžké se mu věnovat a přesto to ta rodina hodnotí zpětně jako jediné možné a správné rozhodnutí. No a ten Jakub, o kterém jsem hovořil, tak to je ten příběh je nejdelší. A ta maminka taky se o tom rozepsala. Pro ní, jak říkám, ji opustil manžel, ona musela odejít ze zaměstnání, sice měla nějakou podporu, měla podporu teda třeba v rámci své rodiny, ale do značné míry se dá říct, že na to byla v zásadě sama. Celé to trvalo nějakých, v té nejtěžší podobě těch asi 6-7 roků, přesto ona byla schopná s tím Jakubem jet do Indie a prostě cestovat i do zahraničí, aspoň za začátku, ale postupně se ten jeho rádius zmenšoval a jak už jsem říkal, závěr bohužel byl takový, že v těžké depresi byl jak Jakub, tak jeho maminka, která se z toho několik roků zpamatovávala a svým způsobem pro ní bylo docela velkým přínosem, když my jsme ji oslovili, my jsme měli nějaký seminář zabývající se prostě určitými záležitostmi tam lokálními, ale že jsme ji jako vytáhli, aby tam něco taky řekla a prezentovala i ty své zkušenosti. A tohle jako najednou bylo zase konečně něco, ona vlastně tomu Jakubovi zasvětila část svého života a bez něj to najednou ztrácelo smysl. Tak to, že o tom mohla mluvit a psát, tak to byla pro ní velká pomoc. No a jinak tadyhle vidíte obrázky toho Jakuba, který měl teda takovýhle nádherný naivní humor a prostě je až neuvěřitelný, že dítě, který už vnímá, že tady nebude, že je odsouzeno, takže má v sobě tolik něhy, lásky, radosti, zázrak prostě. No a tadyhle to je vyjádření té maminky, že zpětně nic nelituje, i když vlastně mu zasvětila veškeré nebo nejlepší roky svého života a že bez něj to teď je hodně těžší. Což je taky zajímavý. A nikdy neuvažovala o tom, že by ho svěřila do péče. Čili já už jsem říkal, že to byl jedno z prvních dětí, které bylo s tou domácí ventilací řízenou, ale přesto se to dalo a on si ty roky prostě užil.
Takže na závěr, jak říkám, o paliativní péči nemohu přednášet, protože nic, co by se takhle jmenovalo, tam u nás na konci světa nemáme, ale přesto samozřejmě s těmi pacienty do styku přicházíme a narážíme na řadu problémů, které se snažíme lépe či hůře překonat a jsou to tyhle věci, které v podstatě si myslím, že i neodborníkovi ve smyslu paliativní péče, že je potřebuje, ale ne všechno je schopný teda zajistit jenom lékař nebo nadšený nějaký, třeba i obvodní lékař. V případě toho Jakuba tam byla úžasná obvodní lékařka, která spoustu věcí se snažila pro něho zabezpečit, ale přesto samozřejmě někdy to hledání a shánění těch informací a zdrojů a tak dále je vysilující, ale kdo to může i zdát, chybí zde nějaká komplexní provázaná péče a věřme, že jsme schopni stále ještě mít to, co by lékař mít měl. Takže závěrem, otázka, jestli je možné, aby děti zůstaly až do konce doma, ať si každý odpoví podle své zkušenosti a svého naturalu. Za sebe v tomhle to mám jasno, jako pediatr, ať se starám o jakékoliv pacienty, tak vždycky říkám, že dítě má být doma. A ten lékař by měl dělat maximum pro to, aby to šlo realizovat, to znamená motivovat rodiče, aby se o ty děti starali doma, pomoci jim s tím, aby to zvládali a pokud to nezvládají úplně se vším všudy, tak leckdy prostě překročit ty hranice, které nám staví, já nevím co, pracovní úvazek, pojišťovny a tak dál. Mám na oddělení sestřičky, které jsou ochotny k těm dětem dojet domů, ačkoliv k tomu jako nikdo je k tomu nenutí, nebo respektive nemají to v popisu práce. Stejně ten kolega psychiatr tam chodil, strávil spoustu času zcela bezplatně, ale zas na druhou stranu ta odpověď těch rodičů, všech zpětně, že to dítě bylo až do konce doma přes všechny ty problémy, které to přinášelo, tak to jejich přesvědčení, že to bylo jediné a nejlepší správné, co mohli udělat, tak to si myslím, že za to stojí. A pokud jim v tom můžeme nějakým způsobem být nápomocni, tak si myslím, že i nám to za to stojí. A speciálně tahle oblast, i když samozřejmě to platí všude, ta komunikace je vždycky základ všeho, tak speciálně v téhle oblasti si myslím, že by se lékaři měli ptát rodičů a pacientů a opravdu toho, co naše odbornost nám k tomu říká, je méně než to, co říká jejich veliká zkušenost. A proto teda chci poděkovat rodičům všech těch 3 dětí za ty zkušenosti a Jakubovi za ty úžasné obrázky a vám za pozornost. Děkuji.